Hezké odpoledne. Vítám vás v knihovně Václava Havla na slavnostním předávání cen 16. ročníku eseistické soutěže pro studenty středních škol. Moje jméno je Barbora Grečnerová a s velkou řadou z vás jsem předpokládám byla v kontaktu e-mailem, takže vás tady ráda všechny vidím osobně. Pro nás je to vždycky velká radost. Každý prosinec se těšíme na to, že se tady podvečer zaplní mladými lidmi a velmi si vážíme každého, jehož práci máme možnost číst. A u prvního ročníku této soutěže, protože to je úplně nejstarší vzdělávací aktivita, vzdělávací projekt knihovny Václava Havla, byl samotný Václav Havel, byl tedy jakýmsi zakladatelem této soutěže a dokonce i gratuloval prvním vítězům této soutěže a prvního ročníku. To bohužel letos nemůžeme slíbit, ale máme tu naši porotu, takže dovolte, abych začala představením těch pro vás nejdůležitějších, jejichž rukama prošly všechny studentské práce. Takže dovolte, abych představila spisovatelku a novinářku Adélu Knapovou. Ukrajinistku Lenku Výchovou. Spisovatele novináře Jiřího Peňáse. Spisovatele a pedagoga Vratislava Maňáka. Historik, publicista, spisovatel Petr Placák, který byl pátým členem letošní poroty, bohužel nemůže být s námi, ale jeho slova tu zazní, takže i na něj se můžete těšit. Na začátek vždycky přichází statistika, abyste věděli, v jak obrovské konkurenci jste se ocitli. Letošního ročníku se zúčastnilo celkem 71 studentů. Je to vysoké číslo z 24 středních škol a 8 krajů České republiky. Většina našich účastníků jsou studenti gymnázií, ale máme tu i 8 studentů středních odborných škol. Jejíž účasti si vážíme o to více. Každý rok volíme jiné téma. Nechceme, aby smyslem soutěže bylo opisovat eseje Václava Havla nebo vyjadřovat se k úplně stejným tématům, jako to dělal on. A proto jsme letos zvolili téma relativně aktuální, ale současně nadčasové, které znělo: druhým rokem ve stínu války, jak se nás dotýká válka, kterou známe jen z médií a přesto jsme její součástí. Otázka, kterou my si dnes pokládáme velmi citlivě každý den, když slyšíme zprávy o Ukrajině, ale je to otázka, kterou si pokrádali lidi už dlouhou dobu a my jsme při zadání té eseje i citovali Václava Havla, který si vlastně podobnou otázku kladl, když třeba sám sledoval tehdy občanskou válku v Jugoslávii. Takže je to otázka, kterou si asi při různých příležitostech za různých okolností klade každá generace. Ten náš večer bude rozdělený na takové dvě části. Nejdříve diskuze a zhodnocení poroty toho letošního ročníku a potom už samotné udílení cen. Nebojte se ptát, máte jedinečnou příležitost promluvit si s našimi porotci. Ten večer není jenom o tom, kdo vyhrál, ale spíše o tom, abychom vzájemně mohli diskutovat, abyste se mohli na cokoliv zeptat, abyste si ten podvečer užili, ať už nakonec budete stát tady na pódiu nebo ne. Takže já bych začala prvními otázkami na naši porotu. Jestli by mohli začít pozitivně, to se vždycky dělá. Tak co se vám na těch letošních esejích líbilo, co se studentům povedlo? A jestli můžete nějak kolovat mikrofony? Ještě jednou dobré odpoledne. Mě potěšil jednak ten počet, to musím říct. Nejdřív mě vyděsil, to říkám rovnou, museli jsme je číst všechny ty eseje a několikrát poctivě. Ale nesmírně mě potěšilo, že to byly kvalitní texty. I když některé pohledy byly dost podobné, tak současně někteří z vás dokázali přinést i pro mě velice osvěžující novou perspektivu. A hlavně
Vůbec bych nečekala, že jste to napsali vy. Byly to pro mě práce, které bych čekala od starších osob, od vyzrálejších osob. Pro mě to bylo velmi pozitivní překvapení, takže já jsem velmi ráda, že jsem byla oslovená jako porotce. Bylo to pro mě zajímavé čtení z tohohle hlediska. Děkuju vám. No, já se můžu jenom přidat ještě jednou dobré odpoledne. Mě opravdu neuvěřitelným způsobem překvapila, nakolik ty eseje byly informačně nabity. Protože ten, vlastně ta esej to ani nevyžaduje, ale ta spousta informace, já musím říct, že mi vlastně vás bylo jako generaci až trošku líto, že musíte řešit takovéto problémy. Zase na druhou stranu, pro esej je asi tato doba nejdůležitější, protože ta esej má takovou jako velmi rychle se spaluje a ty těžké doby jsou pro esejisty asi ty nejlepší. Takže za mě asi tolik. Já bych rovnou navázal a připojil se k tomu, co tady už znělo. Ještě jednou tedy dobrý večer nebo dobrý podvečer, to zadání, které jste dostali a kterému jste zdárně čelili a vážně netriviální. A přijde mi, že by se s ním často zapotili i studenti politologie, sociologie nebo mediálních studií. Klobouk dolů před kuráží, kterou jste měli a před kompetencí, kterou jste ve svých textech projevili. A nejzajímavější mi přišli v momentě, kdy jste si vybrali nějakou jednu drobnější perspektivu z celého toho širokého koláče témat spojených s rusko-ukrajinskou válkou nebo s vpádem Ruska na Ukrajinu. Ve chvíli, kdy došlo na drobnější téma, abyste se mohli nořit do hloubky, tak se přede mnou objevovaly opravdu kvalitní texty a díky za ně. Mně se líbilo, když jsem narazil na esej, kdy ten autor přestal myslet na to, jak se to bude líbit porotě, a odpoutal se od této představy, jako jak by měl být tedy, jak to, ta věc má vypadat a jak to nejlépe splní, ale začal mluvit za sebe. A začal ze sebe setřásat takovou tu povinnost být politickým správným komentátorem a začal promlouvat tak, jako by byl tím, kým je, to znamená mladým člověkem. Moc jsem jich tam nenašel, ale byly tam takové eseje. To bylo pro mě nejpříjemnější. Děkuji. Se teďko zeptat do publika, pro koho z vás to třeba byla úplně první esej, kterou jste zkusili napsat? A za to se vůbec jako nestyďte. Očekávám jako plný sál. Takže znamená to, že vlastně esej asi běžně tím pádem ve výuce nepíšete. A kdo už teda psal opakovaně, vím, že tady už jsou studenti, kteří se i hlásí opakovaně v naší soutěži, tak kdo se hlásí po druhé, po třetí? Skvěle. Děkujem. Takže tady máme rozčleněno mezi nováčky i už zkušené pisatele. Vy jste tu vychválili, co se vám na studentských pracích a esejích líbilo. Měli jste pocit, že se dá nějak vystihnout něco, s čím studenti bojovali, něco, co byste jim dali jako nějakou radu do příštích let, pokud by se rozhodli eseje psát dál, publikovat je v časopisech a médiích, která sami vedete nebo do kterých vy sami píšete? Já se toho ujmu zase jako první a nepopulárně řeknu možná to, co zaznělo, když jsme se společně jako porota dojímali nad tím, koho vybrat. Esej je velmi specifický žánr a ne úplně všem se podařilo napsat esej. Chci říct, že některé texty, které se mi velice líbily, opravdu velmi, tak nemohly prostě projít dál z toho hlediska, že to nebyla esej. A nešlo úplně o čistotu žánru, ale někdy to vůbec tu esej nepřipomínalo. Tohle pro mě byl jeden z problémů. A druhý, já vím, že to bude znít v dnešní době umělé inteligence nesmírně trapně, ale když někde bylo opravdu hodně, hodně gramatických chyb, tak už mi to poněkud vadilo. Tohle jsou za mě jakoby dva problémové body
Jinak ty eseje opravdu byly velmi pro mě překvapivý a osvěžující. Na druhou stranu esej v překladu vlastně znamená zkouška a podstatou toho žánru je to, že nemá moc pravidel. Takže si nedělejte vůbec nic z toho, když vám někdo řekne, to nebylo úplně esej, protože esej snese naprosto všechno. Samozřejmě, že když něco připomínalo až příliš analýzu, tak to bylo jasné, že, ale jsou to zkoušky, opravdu zkoušky a vy si tam můžete dovolit cokoliv. Hlavně se nebojte a esej je zrovna ta půda, kde vy můžete vlastně předvést argumentační boj sami se sebou a nabídnout čtenáři nějaký výsledek a můžete zkoušet do nekonečna. Tak ta zkouška asi má hranice, že jako není úplně špatný si uvědomit vlastně, co chce člověk napsat a nezačínat každý odstavec nějak jaksi z mostu do prostu. To se tam taky samozřejmě jako přirozeně našlo. Já jsem, když jsme seděli na té porotě a domluvali jsme se, tak já jsem nebyl zastáncem a nejsem zastáncem nějaké žánrové čistoty, takže vlastně bych si taky kladl otázku, co to vlastně je tedy esej, když jistou představu mám, ale rozhodně by nešlo o to, proto jsem taky se snažil prosadit tam ty texty, které nebyly úplně jaksi školním příkladem eseje, ale kde se promítala právě možná nějaká taková rys subjektivní, nějaké vzpomínky nebo nějakého prožívání, možná reportáže nebo čehosi takového. To se nakonec v té porotě tento druh těch textů nezvítězil, nicméně se prosadil aspoň na nějakých jiných pozicích. Jo? Já jsem, když se hlasovalo, tak já nevím, do jaké míry tady můžeme poodkrývat toto. Ještě ne. Tak však to uvidíte. Jo? No prostě objevovaly se tam různé věci. Zajímavé bylo, že mně přišlo, že mně byl způsob psaní dívek, když jsem se potom podíval na tu autorku, bližší než těch pánů. Právě kvůli tomu, že byli osobnější opět. Možná, ale není to úplně jaksi, že bych čistě statisticky, ale měl jsem ten pocit, že pánové mají více sklony právě k tomu předvést se, jak jsou chytří. Zatímco ty dívky psaly mnohem jaksi osobněji a pro mě taky tedy zajímavěji. No. Já bych na sebe vzal to stigma žánrovýho puristy tady, ať ten hněv má kam padat. A navázal bych už jenom na závěr na to, co říkala Adéla k těm čárkám, takovej jenom drobný autorský tip. Nevěřili byste tomu, co všechno svedete objevit ve svém textu, když ho před odesláním třeba na 14 dní odložíte a pak se k němu vrátíte s novejma očima. Příště bych to doporučoval. Kolik tady přítomných porotců v roli autorů článků nechává je 14 dnů odležet? V každém případě je tady jedna otázka od našich studentů, která padla online, když se hlásili na dnešní podvečer. A ta souvisí trochu s tím, co jste tady zmiňovali. Jak v eseji balancovat umělecký a odborný styl, tak aby to tedy pořád byla esej? Za mě na to zapomenou v tu chvíli. Pardon, já jsem vypnul telefon. Já jsem vypínal telefon a je to tady. Takže to mě úplně rozhodilo teď, jo? Takže skončím tím, že bych na to zapomněl, když se k tomu člověk pouští, do toho pouští. Stejně si musí především ujasnit myšlenky. Myšlenky jsou důležité. Já si pamatuju, když jsem začínal kdysi v takovém časopise, který se jmenuje Respekt do posud v 90. letech, tak my jsme tam měli takového slavného editora, který se jmenuje Tomáš Pěkný, který už není mezi námi, a já, když jsem jako mladý zelenáč, se ho chtěl zeptat, jako jak to vlastně psát, jako ty články a co je na tom, protože on byl pověstný tím, že neustále vracel a nutil, aby to člověk přepisoval a tak.
tak jsem tak podíval a říkal, hlavně tam musí být myšlenky. Jo? A což je taková divná věc, ale je pravda, že od té doby, když něco napíšu, tak říkám, je tam aspoň trochu nějaká myšlenka. Jo? Zkuste na to taky třeba myslet, jestli tam jsou nějaké myšlenky. No, pokud možno nejlíp, když jsou vaše ty myšlenky. No. A pokud jde o balanc mezi tím, jestli jsou ty myšlenky vyjádřeny věcně nebo krásně, abychom se vrátili k té otázce mezi tou faktografičností a uměleckým projevem, já myslím, že to nejde chytit, nebo že nejde napsat jednu jasnou dělící čáru, kde už ta esej je málo nebo moc umělecká. Osobně to mám tak, že se snažím uhnout od faktů k umění nebo od umění k faktům ve chvíli, kdy sám sebe tím jedním stylem začnu nudit. Já jsem to chtěla v podstatě říct taky, protože má zkušenost je, že v okamžiku, kdy začnete myslet na styl, tak jste ztracení. Vy na něj nemyslete, musíte najít svůj hlas, pište, a to je to, co říkal i Jiří, a to se nám oběma líbilo hodně v okamžiku, kdy jste byli autentický. A bylo, my jsme vám věřili, protože jsme cítili, že to jde z vás a každý z vás je unikátní. Každý z nás, jak jsme tady, taky píšeme úplně jinak, tvoříme něco jiného a neznamená to, že něco je lepší, něco horší. A má zkušenost je, že v okamžiku, kdy začnu moc přemýšlet nad tím, jak by to mělo znít, tak je to špatně. Tak to znamená to, co říkali oba předřečníci, že tam asi není tak silná myšlenka, že vůbec utíkám k tomu, abych přemýšlela, jak to má být. Jsou výjimečné útvary nebo situace, kdy se to stát může, ale u psaní takovéhohle textu bych to postavila přesně na tom, co chcete říct. Když víte, co chcete říct, odkud kam chcete jít, tak nemusíte podle mě na ten styl myslet. Použijete svůj hlas. To je můj osobní názor. Možná vidím tady Jiřího, že nesouhlasí, ale my jsme vždycky každý psali úplně jinak, už v tom respektu, že jo. Já myslím, že nemám k tomu moc co dodat. Opravdu, já bych se nenutila, když jste člověk lakoničtější, nehledala bych květnatá slova, nebude to vypadat přirozeně, nikdo vám to neuvěří. Pište tak, jak cítíte, to je asi jediné, co vám můžu poradit. Když budu pokračovat, jsou tady nějaké otázky z publika? Něco? Nikdo se nechce na nic zeptat. Ničím vás tady porota zatím nerozčílila. Něco? Nemáte pocit, že vám nespravedlivě vyčítá, nebo naopak? Ano, můžu poprosit tam vzadu. Děkujeme za otázku. Tato otázka padla i v tom virtuálním prostoru, takže to byla ta další, kterou jsem tady měla napsanou. A my jsme tu otázku, aniž jsme věděli, že padla v prostoru, řešili u několika esejí, když jsme tady spolu seděli, protože jsme si říkali, tady si myslíme, že zapracovala umělá inteligence, ale víc než to, jestli tam náhodou částečně zapracovala, jsme řešili to, jestli nám to vlastně vadí a co by se s tím mělo dělat nebo nemělo v kontextu doby. Takže já za sebe nedokážu říct, jestli bych to dokázala poznat, protože není umělá inteligence. Jako umělá inteligence, já osobně jsem o tom psala hodně článků, mí přátelé jsou lidé, kteří tu umělou inteligenci vyvíjejí. Každý stojí z nich na jiném konci teďka toho vypjatého debačního, já nevím, do budoucna, co s umělou inteligencí, jak s ní nakládat a podobně. Pokud to bude dobrá umělá inteligence, tak to asi nepoznáme, ale podle mě by se tam dalo poznat možná, že tam chybí ten osobnostní hlas. Ale jsme úplně na začátku a těžko se mi to hodnotí. Ale to téma jsme otevřeli automaticky, ani jsme to věděli. Já nevím, já už jsem skutečně z generace, která... pro kterou to zní tak jako příznak nějakého soumraku. A já si myslím, že s postupujícím pronikáním a s dokonalováním umělé inteligence, tak co si jako to naše psaní zanikne, upřímně řečeno. Ale takže jo, můžeme se chlácholit, že to vlastně vždycky bude, to je taková pomůcka, že to, ale já bych s tím být vámi nezačínal, ale když samozřejmě to, i když to vidíte určitě jinak. Ale otázka potom ještě je, co to vlastně
jakože de facto bez jisté podoby umělé inteligence tak jako tak nejsme, si neporadíme. Dejme tomu zcela jistě, vy při vašem psaní mnozí si úplně přirozeným způsobem neustále googlovali a používali Wikipedii pochopitelně a bez toho už se vlastně nedá napsat nic. To samozřejmě, že je to prostě něco jako náhrada nějakého slovníku nebo něco takového. Ale před 30-40 lety by si člověk nedovedl představit, že má všechno v počítači, ale musel mít knihovnu, musel si dělat výpisky, musel chodit, bylo to mnohem jaksi náročnější v nějakým způsobem časově a tak dál. Čili jako pomůcka, a teď už bych si nikdy nedovedl představit, že by někdo si zakázal si googlovat věci nebo tak. Takže z toho důvodu si lze představit, že nějaká forma umělé inteligence, jako například, že mám opravit gramatické chyby, což už konec konců opaku opravuje, tak to chápu. Ale ta samotná věc, já jsem si taky zkusil párkrát zapsat několik, jako zadat takový ten, jak se to jmenuje, vygenerovat ten text, byl samozřejmě zcela stupidní, pochopitelně, ale na druhé straně nebyl jsem si jistý, jestli tak stupidní články prostě nejsou normální. A jestli by to lidi, by poznali, že jsou stupidní, ten článek. Jo? Takže z toho, to je to nebezpečí. Ani ne to, že lidi si budou to usnadňovat, ale že to nakonec lidi nepoznají, že to je umělá inteligence a nepoznají tu kvalitu, jestli je to prostě, bude to jedno zkrátka. Jo, což už konec konců se možná děje. No. Takže pro mě to tedy je taková věc, která pravděpodobně se jí nedá bránit, ale já osobně z toho radost nemám a myslím si, že psaní esejí, rozumím těm školám, který teď jsem to slyšel, že VŠE jaksi zakázala, ale já nevím, jak se to dá zakázat. Jo. Ale spíš prostě dojde k tomu, že, že bude téměř zbytečný, bude jak si utopie domnívat se, že lidé nebudou používat umělou inteligenci a tudíž prostě zadávat například úkoly eseistického typu bude zbytečný. Nemyslíte? Ale tak to bych trochu rozporoval. Myslíte, že to bude zbytečný zadávat úkoly eseistického typu? Ve chvíli, kdy je ta esej souhrn informací a přehled faktů, tak bez pochyby ano. A tam, abych odpověděl na tu otázku, a tam bych si kladl i otázku nad některými texty, které jsme drželi v rukách, jestli jim umělá inteligence nepomáhala, pokud to byl jenom, jak se říká, sesyp informací. Ve chvíli ale, kdy argumentujete a v textu typu esej argumentovat musíte, tak do toho materiálu vstupuje určitá osobitá kvalita, protože ta argumentace je vaše, je subjektivní a je hodně autorská. A tam si nejsem jistý, jestli to specifikum autorského subjektu svede umělá inteligence v blízkém horizontu, to zdůrazňuju, nahradit. Ale jistě, ale jako myslím tím jako školní úkol. Když se vám to nechce psát, třeba tu esej, představte si, tohle jste psali dobrovolně, že? Ale představte si, že prostě jako je školní úkol, no tak proč by to prostě se s tím člověk psal, když mu to napíše umělá inteligence? Jo, tak pokud berete esej jako referát a stavíte tam synonymum, jo. Ale přece na středních školách, na vysokých školách se psali celý let, desetiletí, staletí se psali eseje. Jako povinně, protože se člověk měl naučit. A protože jsem otravný žánrový purista, tak bych se teda zeptal, co je pro vás esej. Protože tak jak to slovo používáte, je ten anglosaský význam středoškolských prací. Tak se tomu říká, pochopitelně, esej. Na střední školách v Anglii, ve Francii, esej. Ve Francii právě ne. Dobře. Ale tak tím... Vidíte, že umělá inteligence je ožehavé téma, ale já myslím, že jsme tady vlastně narazili na zajímavou věc, že v českých školách se píše dlouhodobě, ale je vlastně otázka, co se píše. Já mám také pocit, že to jsou spíš referáty, než jako to, co my si představujeme pod slovem esej. A tam asi... Tady mezi těmi odevzdanými pracemi se taky našly referáty, jo? To jako nebylo, ale já tím chci říct, že pochopitelně, že lidi neustále budou se pokoušet sebe vyjádřit, tak tomu nebudou potřebovat umělou inteligenci. Ale když je otázka, jestli umělá inteligence nějakým způsobem ovlivní
jak si to psaní jako ve smyslu nějakého úkolu, konec konců, teď prostě nepochybně pronikne do žurnalistiky. Jo, no a to je, tam je, jaká je ta hranice mezi autorským textem v žurnalistice a teda tím umělo-inteligenčním textem. A tady možná ode mě otázka, využili jste jako žurnalisté už někdy umělou inteligenci a tím nemyslím přímo žánr eseje, ale opravdu, když jste potřebovali napsat nějaký analytický článek, pomohli jste si umělou inteligencí? Já teď nechám ještě odpovědět, Lenku, protože tohle je takový specifický dotaz, asi spíš na mě, protože to nejvíc... Já jenom jsem chtěla říct, že v případě, když ta esej je povinná na škole, tak nepochybuji o tom, že si někdo může zjednodušit práci. Tyto eseje povinný nejsou. Proč byste to dělali? To, co, jak, abych odpověděla na tu otázku, my jsme se zamýšleli nad tím, zda některé texty nebyly třeba, při nich nebylo použita umělá inteligence. Ale to, co já jsem měla možnost vidět z nějakých otázek a zpracování umělé inteligence, tak to bylo jednak velmi hloupé, opravdu. Prostě nemá ta umělá inteligence zatím možnosti opravdu jako napsat nějaký pořádný analytický text. Za B, vaše eseje, většina z nich, tam bylo vidět, že nejsou homogenní. Umělá inteligence by vytvořila velmi homogenní text. A tam bylo vidět na některých vašich esejích, že si samozřejmě pomáháte, prostě používáte nějaké texty, ze kterých čerpáte informace nebo myšlenky. Takže tam to bylo asi, a řekla bych, nevím, možná v budoucnu umělá inteligence dokáže používat i něco jako emoce. Zatím o tom pochybuji, neviděla jsem nic takového. Poezie to je něco jiného, nasekat rýmy možná umělá inteligence může, ale opravdové emoce a myšlenky trochu pochybuji, že zatím. A já teď k tomu, jak se v médiích může používat umělá inteligence. My ji používáme automaticky v Reflexu, ale nepoužíváme ji tak, jak jste naznačila. To znamená, nepíše nám žádný texty, protože jsme autorský časopis a já si to neumím vůbec ani představit, jak by to fungovalo. Nicméně ano, v okamžiku, kdy uděláme rozhovor, tak ten text nahraju a ta umělá inteligence mi ho otrocky přepíše a přepíše mi ho stejně špatně a já ho pak celý udělá jenom tu opravdu jakoby práci, kterou dřív dělali přepisovači u nás občas. Ale já jinak používám to, co zmínil samozřejmě Jiří, to, co používáme všichni, to znamená, že když se potřebuju ověřit nějaký fakta, tak kromě toho, že si to ověřím u nějakých lidí, u odborníků, kterým zavolám, právníků, tak se ještě podívám na nějaký definice, který vyhledám přes nějaký zdroje na internetu. To je ale samozřejmé, to asi děláme všichni. Nicméně je důležitý nespolíhat se jenom na tyhle zdroje, protože oni nejsou na rozdíl od jiných zdrojů v knihovnách ověřený, na což se rádo zapomíná. Ale ano, u nás ta umělá inteligence jako funguje v tomhle, že nám zatím slouží. Ještě jsme to nevyužili nikdy u nás, nevím, jestli vy v Echu k napsání textu a ani jako nás to ani nenapadlo, nevím, důvod, proč jsme to dělali zatím. No, ten člověk to nepřizná, že jo? Já si myslím, že by to poznali. No proč? Tak dejme tomu, že zadá třeba, existují třeba rychlý komentáře. Třeba například k nějakým tak daňovým balíčkům. A to, když to zadáte, tak vám, já jsem to zkusil, tak vám to vyplivne poměrně jednoduchý, banální komentář. No ale... Jednoduchý, banální komentář, který je zcela použitelný do novin. To jo, ale lidi, kteří čtou tvoje komentáře, tak znají tvůj styl, takže víš, že jsi to nenapsal ty. To je spoustě lidem úplně jedno. No, teď se nebavíme o teorii, bavíme se o tom, jak to doopravdy je. Čtenářům je to úplně jedno. Například prostě komentáře v nějakým takovým jednodušších, najednoduších, ne, skutečně nějakým... To je ale nějakým, se o té naší praxi. No tak jasně, tak pochopitelné, že já nebudu si nic psát umělou inteligenci, i když jsem to zkusil a napsal jsem do té podivné věci, jak si napiš ve stylu Jiřího Peňáze fejeton. A ono to napsalo takový blbej fejeton. A čili... Já si jdu představit, že kdyby byl v časové tísni a musel rychle něco odevzdat,
tak v nějaké časové tísni lze tady tohleto odevzdat a říká se, no to je už se opakuje, trapné, je to pitomí, no ale vzhledem k tomu, že prostě se tím živí, no tak prostě to použije, jo. A toto pokušení, myslím, bude pokračovat dál a dál? Já ho nemám. Mně přijde, že ta otázka, před kterou nás dilema s umělou inteligencí staví, je vlastně otázka autorství a autorské identity a to, jestli je autorství v médiích a případně i v literatuře vůbec důležitý. Ono to tak stovky let nebylo, ještě v 15. 16. století nebyla identita autora až tak podstatná, teprve s osvícenstvím vzniká ten dominantní autorský subjekt, který je tím jménem na obálkách knížek, jež se prodávají. A to, o čem bychom podle mě měli debatovat teď, je, jestli se vlastně autorství nějak nepřežilo, ačkoliv mě to úplně netěší, ta představa. No tak je to konec, samozřejmě, pokud by se přežilo autorství, tak je to pochopeně konec jaksi té literární civilizace trvající v Evropě 500 let, jo, spojený se subjektem nějakým. Já bych asi trochu rozlišovala autorství, které opravdu má hodnotu, protože některé články v podstatě by bylo jedno, jestli by to napsala i umělá inteligence, protože spousta článků, který máme možnost číst, vlastně není autorsky ani hodnotná, ani informačně. A je to něco, co je to buď epigonství, nebo prostě jako souhrn. Velmi často tam vidíme, koho se cituje, ale necituje se, že jo, a tak dále, kompiláty. Takže vlastně i člověk vytváří produkt podobný umělé inteligenci bez obsahu, bez informací a bez nějaké hodnoty. No počkejte, ale to jsou často texty, které představte si noviny starého typu, jo? Třeba sportovní výsledky. Tam nepotřebujete invenci, jo, skutečně jako, ale potřebujete prostě zhrnout nějakou skutečnost. No počkejte, a teď jde o to, že ty lidi za to dostali zaplaceno, protože to někdo udělat musel. A to neudělá umělá inteligence, to udělá člověk, který musel vynaložit sice možná pohrdanou, sice nějak zvlášť jako invenční práci, ale přesto to nějaká práce byla. Musel to dát dohromady, musel to pospojovat větama, musel prostě udělat nějakou věc. Občas prostě se do toho i vložil nějak invenčně, nějak inteligentně nebo něco takového. A samozřejmě vyžadoval za to přirozeně, aby za to dostal zaplaceno. V okamžiku, kdy to nahradí umělá inteligence, tak tyhle ti lidé úplně odpadnou, ale s nima ještě něco mnohem dalšího a důležitějšího, protože třeba kontrola těch textů. Jo? Bude to prostě kontrolovat nějaký přístup, nějaká umělá inteligence. Já si myslím, že to je soumrak jaksi člověka v podobě, jak jsme ho doposud znali. Jo? Že je to neopravdu. A samozřejmě, že jako tomu asi nelze zabránit, protože jakékoliv věci nelze zabránit, která tady je. A nesmírně to jakoby zlehčuje a zesnadňuje existenci zdánlivě. Ale zároveň to prostě povede nutně k nějakému tomu, že odevzdáme velkou část své individuality a své práce a tak dále nějakému přístroji a ten postupně výsledkem toho bude, že prostě si to veme svoji dáně. Ale tento rok to tak ještě nebylo. Máme tu 71 autorských esejů. Nějaká další otázka, která se netýká umělé inteligence a toho, jak nás převálcuje. Protože ona převálcuje nejenom nás, ale i naše porodce, kteří všichni se živí autorstvím. Ještě vás napadá nějaká otázka, abychom vám dali příležitost. Ano, vzadu se zvedá ruka. Kdo se toho ujme, kdo to je schopný nějak komplexně, stručně, pan Maňák, to je takový držitel čistoty, no, žánrové. Dobře,
a teď se historicky znemožní ten držitel žánrový čistoty. Co je esej? Esej je, za mě je esej nejstručněji rozmluva se sebou samým a je to tedy publicistický nebo umělecký nebo vědecký text. On se pohybuje na rozhraní těchto tří disciplín a míra zastoupení různé z těch disciplín je rozdílná, který diskutuje určité téma. Pokud jsme mluvili o tom, že některé ty texty nebyly úplně eseje, tak třeba proto, že sklouzávaly čistě jenom k fakticitě a byly takovou bilanční analýzou uplynulých dvou let rusko-ukrajinské války. Nebo naopak byly, řekněme, příliš příběhové a pak se ta vnitřní rozvaha, kterou esej zrcadlí, trochu ztrácela. Ale předpokládám, že pan Peňaz mě bude chtít oponovat. Souhlasím. Asi možná by bylo třeba, kdybych vám doporučil, tak jako čtenářsky, kdo psal v české literatuře například eseje, jo. To byly, tak mě napadají takový autoři, který možná znáte, tak klasik české eseje, F.X. Šalda, potom Václav Černý, jo, znáte ty jména, ze současníků třeba takový významný filmový a divadelní kritik Jiří Cízlár, dejme tomu, samozřejmě potom jsou filozofické eseje, ale to jsou lidi, kteří často byli kritici a dejme tomu jejich kritiky, respektive texty, kritické texty přesáhly to vymezení té kritiky k něčemu, kdy máte pocit, že přesahují do filozofických, existenciálních a dalších otázek. Ale já jsem jednoduše si řekněte, že pro čtenáře je čtení esej je pocit souladu estetického a zároveň poznávacího zážitku. Vy si řeknete, je to fantasticky napsaný a zároveň se toho hodně tam dozvím. To myslím, že je zážitek z eseje, aspoň pro mě. Něco mi to otevírá a zároveň si říkám, tyhle věty bych chtěl umět taky napsat. To je taky možná odpověď na to, do jaké míry teda vybalancovat jako tu věcnou a tu estetickou stránku. Umí to jen málo kdo, ale sem tam to někdo umí. Tak. Chce někdo něco dodat, nebo možná i tip na nějakého esejistu, pokud máte pro studenty, kromě těch, které tu jmenoval pan Peňaz, ještě vás někdo napadá? Klidně i nějaký klasik, pokud není nikdo z žijících esejistů. Tak z těch výrazných českých klasiků bych ještě navázal, tak bez pochyby je to Milan Kundera se svými literárními esejmi, je to z části Josef Kroutvor a ze zahraničí. Já sám jsem se letos v létě zamiloval do takového barokního esejisty ze Spojených států, který se jmenuje Elliot Weinberger, v češtině nevyšel, já jsem ho četl slovensky, kde se to jmenuje Základné prvky, v anglickém originále je to Elemental Things, tak třeba ten. A nějaký ženy bychom měli jmenovat, třeba Sylvii Richterovou, nevím, jestli po ní neslyšeli, nebo Miladu Součkovou, nebo určitě bych Růženu Vackovou, kunsthistoričku a tak, ale jaksi není to žánr pro každého. Jo, já ani netvrdím, že ty vaše texty se dá nazvat v tomhle srovnání esejemi úplně upřímně, ale vždycky někdo, když tady padají jména jako Kundera nebo tak, jo, ale u Kundery to je příkladný přece, u Kundery je, tam nemáte pocit, jako že by, on často je taky úplně zase tak, že by dbal na tu žánrovou čistotu, často je tam do toho vložen třeba nějaký jeho mini příběh, jaksi osobní, jeho vzpomínka, jeho nějaký prožitek. Často si najednou prostě pustí fantazii na špacír. Jo? Ale je pravda, že často tam mluví prostě čistě subjektivně o tom, co se mu líbí, jako co četl kdysi s radostí a nečetl. A zároveň krouží neustále u nějakých témat, které jsou historický a literární
a další. No. Jak si ta možnost eseje jsou právě, jak jsme o tom mluvili, široký. To je jeho výhoda, nevýhoda. Takže jste se pokusili kousnout do možná toho nejtvrdšího žánrového jablka, které existuje. Takže případné výtky a kritiky berte tak, že hned na poprvé se vyrovnat Milanu Kunderovi nejde. Ještě nějaký tip? Já nevím, tak já, protože jsem ukrajinistka, polonistka, tak vám třeba dám tipy na jednoho Poláka, jednoho Ukrajince, který mě zaujali. Já jsem vyrůstala, teda už jako polonistka, trochu starší než vy, na reportážních esejích Ryszarda Kapuścińskiego. To bylo něco, co mě velmi chytlo za srdce. A pak už takové to, ty filozofické nebo i se zásahem do politiky a tak dále v ukrajinském prostředí, tak tam mám moc ráda Oleksandra Bojčenka. Třeba někdo z vás bude v budoucnu studovat. Kapuścińský je přeložený do češtiny, to je jasné. Bohužel Ukrajinci to zastoupení nemají tak silné na českém překladatelském trhu, jaké mají Poláci, ale třeba se rozhodnete někdy studovat ukrajinistiku a přeložíte i takové eseje Bojčenka nebo něco podobného. A za mě, co je esej? Je to zamyšlení se nad jakýmkoliv jevem a od argumentování a buď k něčemu dojdete, nebo k něčemu nedojdete. To je taky jako důležité vědět, že jsme k něčemu nedošli. U toho Kapuścińského, to je právě příklady, to by mě skoro... Já myslím, že to jsou reportáže. To jsou reportážní esej, to je něco, ano, nám no, vrazí, tak, to ano. Jo. Nudná reportáž, vůbec nemusí být nudná. Když je esejistická, že? Jo, je to psé, no. Ještě někdo něco dodá? Poslední otázka z publika. Ano. Tak z toho objektivního pohledu řeknu, že každý z našich porotců, tedy všech pět, opravdu každý z nich přečetl 71 prací a každý z nich za sebe vybral nejlepších pět, takže vznikla taková tabulka těch nejlepších pěti za každého. Některých se hned na poprvé porotci protli, v některých jiných ne. A ta diskuze potom probíhala tedy tady nad těmi prvními typy, ale je to opravdu tak, že každý z nich četl úplně všechno. Tak to je za mě, nevím, jestli k tomu postupu. Pak už tady bylo naznačeno, že prostě ty diskuze byly na tu hladinu nějakého autorského hlasu, stylu, jakým je ta esej napsaná, jestli má nějaký osobitý jazyk, osobitý hlas, jestli tam cítíme nějaký emotivní vklad, nevím, jestli ještě něco jsem zapomněla, na čem jste se nejvíce neshodli, ale myslím, že nakonec to vlastně šlo dobře. Vy jste už úplně všichni pochopili, jak každý máme jiný pohled, jak každý akcentujeme něco jiného. Bylo to tak i při té naší dohodě, ale jak teďka jste slyšeli, opravdu vlastně to nakonec bylo relativně hladký. My jsme s Jiřím byli víc do těch osobních příběhů a do toho osobního vkladu. Vyšlo to tak, ale vlastně jsme se nakonec všichni shodli, protože já jsem teda byla ten, kdo se neprotnul s nikým na začátku, vybrala jsem úplně někoho jiného, ale tou debatou a tím, když jsme si ty eseje pročítali znovu, tak jsme, nebylo to, já si myslím, že jsme se opravdu jako rozhodli naprosto správně a vlastně tam žádný rozhořčení mezi náma nebylo, bylo to... Konsenzuální a... Jako byli... Já jsem ustoupil. Každý musel ustoupit. Já jsem taky ustoupila, Jiří, pořád. Všichni jsme, ale nikdo neustoupil hodně. Ale já myslím, byly to že... úkroky.
Myslím si, že je i důležité to, že vlastně každý z porotců je trochu jiný, píše jiným stylem, působí v trochu jiné oblasti a to se vlastně vždycky nám jako osvědčuje jako tomu zadavateli nebo tomu, kdo vybírá tu porotu, protože díky tomu potom vlastně má co nejširší škála různých přístupů studentských hlasů jako možnost se uplatnit. Jo, že vlastně díky tomu je mezi těmi nejužšími, jsou prostě různé typy textů, protože za každého někdo bije. Jen abych vyplnila tu chvilku, já, jak jste se ptala, jakým způsobem jsme to třeba hodnotili, opravdu těch 71 za A, to bylo nutné přečíst co nejrychleji v nejkratším časovém horizontu, protože aby člověk nezapomněl. Jo, aby měl to srovnání, protože kdybychom si to rozložili po týdnech, tak samozřejmě se k tomu nevrátíme a už já osobně nejdřív začala známkovat, pak jsem od toho ustoupila, pak jsem si začala u každého zapisovat plusy a mínusy, pak jsem od toho ustoupila, pak jsem začala takhle škrtat a co bylo nejvíc zaškrtlý, tak to jsem postavila na to místo. A co, jako na to přednější místo, ale co mě u těch esejí nejvíc zajímalo a překvapovalo, tak to byly věci za a samozřejmě i ty informační, protože vůbec jako narvat do toho textu tolik informací, to znamenalo, že jste nad tím museli trochu přeci jenom pracovat. Ale co mě zaujalo, buď vtažení, kdy já jsem si uvědomila, že mě třeba esej naprosto vtáhla, nebo překvapivé pochody myšlenkové. A to asi bylo to, co podle čeho já jsem se potom nakonec rozhodla, protože musím říct, že bylo opravdu nesmírně složité vybírat mezi těmi eseji. Spousta z nich byla na velmi podobné úrovni a já si uvědomuju, ale to je v celém životě, že vlastně i ten náš výběr byl v jistém smyslu nespravedlivý. Vždycky to bude takhle nespravedlivý, protože ze 71 lidí a duší vybrat tři, to už samo o sobě je strašně jako složité a nespravedlivé. Lenka mi nahrála, protože teď bychom se měli přesunout už k samotnému vyhlašování. A to vždycky uvádím slovy, že vlastně není důležité, kdo vyhrál, protože nejdůležitější je, kdo měl tu odvahu vůbec něco zkusit napsat. Kdo měl odvahu se pod ten svůj text podepsat a poslat ho renomovaným spisovatelům, publicistům a novinářům. Ale letos za mě to poděkování do velké míry napsal chybějící pátý porotce Petr Placák, který opravdu vám všem napsal dopis a je tak dojemný, že si ho dovolím vám přečíst. Dobrý den. Zdravím vás z Bratislavy a omlouvám se, že co by jeden z porotců v soutěži o nejlepší eseje ve stínu druhého roku války na Ukrajině nejsem v knihovně Václava Havla. Polehčující okolností ale může být, že jsem na konferenci o podobném tématu, tedy o lidských právech. K vašim pracem bych chtěl říct jen to, že mě mile překvapily. Naprostá většina prací, které jste zaslali do soutěže, se mi moc líbila a výběr pěti z nich k ocenění byl řešitelný asi jen losováním. Vyhráli jste všichni, včetně těch, co nebyli vybráni. Já jenom dodávám, že jsme nelosovali. Při čtení vašich textů jsem měl po delší době pocit, že tady, v téhle zemi, kde už všichni na všechno kašlou, každý se stará jen o to své a když náhodou dne, tak mluví nebo přemýšlí jako umělá inteligence v rámci své sociální či intelektuální haha, bubliny. Tomu tak přece jen není a je to snad i příslib budoucnosti. Po tom zdejším mediálním úhoru, kde jsou všichni chytrý a prázdný jako internet, jsem s úlevou četl texty, ve kterých nechybí morální rozhořčení a jsou z nich cítit emoce, které jsou ale ještě ke všemu reflektované, jak se na studenty, kteří mají složit maturitu, sluší. A nechybí v nich ani opět reflektované psychologizování, což bych si myslel, že je manýra starých a pošetilých, kteří jsou moudří. To je vtip. Zkrátka, cítil jsem z vašich prací nehraný zájem o věci veřejné.
solidaritu s potřebnými, která přitom není jalová, ale vychází z kritického pohledu na okolní svět, stejně jako na sebe sama. Což by mělo být normální, ale ono to dodnes normální není. Ve společnosti, kde hraje prim generace Husákových dětí, odrostlá v hodnotovém bezčasí normalizace. Přeju vám, aby vaše citlivost na to, co se ve společnosti, v blízkém i vzdáleném okolí odehrává, nebyla jen projevem rozjitřeného mládí, ale aby se stala trvalou součástí vašeho pobývání na světě ve zdejším. Abyste vstupem na vysokou školu nezačali honit kariéru a tak dále. Protože když se člověk ve stáří za kariérou ohlédne, co z toho? Petr Placák, Bratislava svatého Mikuláše, 2023. Takže tím je opravdu řečeno to, co jsme chtěli říct za nás, za knihovnu Václava Havla jako pořadatele, že si nesmírně vážíme každého studenta, který pošle do soutěže svoji práci, který je posílá opakovaně. Nesmírně si vážíme všech pedagogů, protože víme, za mnohými těmi pracemi je nějaký jejich vklad, čas investovaný, ať už do konzultací těch prací, nebo vůbec konzultací o tématu, nebo o žánru eseje. Nic z toho nebereme jako automatické, vidíme to jako projev občanské odpovědnosti, občanské aktivity, něco, co souvisí s myšlenkovým odkazem Václava Havla, proto tu esej a tu soutěž pořádáme, proto doufáme, že ji budeme pořádat i v budoucnu navzdory umělé inteligenci. Nemohli vyhrát všichni, ale opravdu berte to tak, že pokud tu dnes nebudete stát, pište dál, nenechte se odradit a berte to jako nějakou inspiraci do vašeho budoucího života, který může probíhat různými cestami. Tak dnešní porota se rozhodla, že kromě prvních tří cen udělí také jedno čestné uznání. Čestné uznání v roce 2023 získává Šimon Bortlík z gymnázia Pork v Libni. Jsi tady, Šimon, je. Šimon, ještě poprosím, ještě od nás dostáváte knihy. Prosím, ještě tady chviličku vydržte. Já přečtu, proč se porota rozhodla vám čestné ocenění dát. Porota vám dává čestné ocenění za velmi konzistentní a sevřený text, který byl informačně nabitý a informačně kvalitní. A teď jedna citace ze Šimonovy eseje. I proto je tedy velmi důležité, aby demokratické státy ve své podpoře Ukrajiny i přes vlastní problémy setrvaly. Na Ukrajině se totiž bojuje i o naši bezpečnost. Pokud ji ovšem na její cestě k vítězství pomůžeme, můžeme získat obrovské množství příležitostí pro investice, posílení EU i NATO a hlavně jasné oslabení autoritářského Ruska na mezinárodní scéně. Ukrajinci si to nepochybně zaslouží. Potkal jsem mezi nimi mnoho mimořádně pracovitých, inteligentních a milých lidí, kteří i přesto všechno zůstávají optimističtí a mají radost ze života. A až někdy budete mít šanci si s nějakým Ukrajincem popovídat, určitě tuto šanci nepromarněte. Nejen, že můžete získat nového přítele, ale také poznat unikátní lidský příběh toho možná nejsilnějšího národa na světě. Chcete nám ke své eseji cokoliv říct? Byl to váš první text, jste překvapený? Já hrozně moc děkuju, já jsem fakt překvapený a nikdy jsem nepsal jako takhle dlouhou esej a samozřejmě, že mám určité zkušenosti s tím psaním, ale svým způsobem to bylo něco nového pro mě a chci moc poděkovat vám za to, že jste si vůbec dali tu práci, přečíst si to všechno a moc děkuju za to ocenění. Tak moc krát gratulujeme Šimonovi.
Tak, a teď budeme postupovat od třetího místa, jak to tak bývá. Tak, letošní porota se rozhodla třetí místo 16. ročníku eseistické soutěže udělit Lucii Janíkové z Arcibiskupského gymnázia Kroměříž. Zvládneme, abyste gratulovali asi potom. Uděláme to potom, výborně. A já ještě přečtu, že porota ocenila Lucii za hodnověrný hlas mladého člověka, který našel formu upřímného sdělení. Je to subtilně a citlivě napsaný text a jedna citace. Máme dvě základní cesty. Můžeme být světlem nebo tmou. Jsme zodpovědní jen sami za sebe a toto rozhodnutí je na nás. Můžeme se obklopit tmou nenávisti, být lzí, zlí a nepřátelští. Můžeme prostě křičet na ukrajinské uprchlíky, můžeme se nechat strhnout davem nenávisti. Ano, toto všechno je možné, ale v tom případě budeme tmou. A pak je tu ještě cesta světla. Snažila jsem se ukázat, že každá drobná pomoc je pro někoho nenahraditelná. Nemusíme zachránit miliony, nemusíme zastavit válku, ale pokud pomůžeme alespoň jednomu, pokud nebudeme slepí, budeme světlem. Třetí místo se váže s finančním oceněním 5000 korun, které si teda Lucie odnáší v obálce. Byl to váš první text, jak se vám psal? Tak, děkuji moc. Jsem šťastná, že tu můžu stát. A psal se mi poměrně těžko, což není úplně zvykem u mě. Já jsem zvyklá na to, že píšu dost nárazovým způsobem, moc to nepromýšlím. A tohle jsem napsala. Došla jsem asi do 3 stránek a nevěděla jsem, jak mám pokračovat. Takže se mi to psalo hůř než normálně, ale psala jsem to ráda. Mě to bavilo. A tedy, pokud k tomu můžu mít takovou úplně vložku mimo, tak já bych touto cestou ráda poděkovala mojí paní učitelce, protože bez ní bych se o tom ani nedozvěděla. A to byl třeba člověk, který mi to opravoval po gramatické stránce. Což u mě je hodně třeba. A děkuji teda porotě, že si všimla mého textu. To mě moc těší. My děkujeme, je moc krásné. Děkuju. Tak, o jeden stupínek výš postupujeme. Letošní porota se rozhodla druhé místo v 16. ročníku eseistické soutěže, které je honorované částkou 10 000 korun, udělit Biance Chufartové z gymnázia Jana Keplera v Praze. Tak a jestli můžete na našeho pana fotografa, abyste měli vzpomínku. A já mezi tím přečtu zdůvodnění. Dle naší poroty napsala Bianka krásný sebereflexivní text, v němž kritizuje povrchní zájem o Ukrajinu. Zájem o Ukrajinu, který je jenom jakýmsi trendem. Svým stylem psaní vtáhla porotce do děje i do čtení. A teď ještě krátkou ukázku. Můžeme si znovu zkusit obléknout rytířskou zbroj a pomáhat ještě o něco déle, protože na rozdíl od Ukrajinců nás to stojí jen pár korun. Nebo si aspoň jen provětrat ty staré placky s modrožlutou barvou. Třeba si díky nim kolem jdoucí připomenou, že se na ukrajinských frontách stále bojuje a umírá. I na vás otázka, jak se vám esej psala, píšete eseje a jak jste do ní vkročila? Tak pro mě to taky byla první eseistická práce, takže já jsem, můžu říct, beze slov a fakt jsem tohle nečekala. Ale jsem teda ráda, že to, co jsem napsala, asi dávalo nějaký smysl a že to předalo to, co mělo předat.
A moc teda děkuju porotě a svojí mamince, která mi taky pomohla s gramatikou. A je pravda, že těch čárek tam pár jako chybělo, takže tak. Takže mi jste udělala inteligenci, máme byli učitelka maminky. Tady. Přesně. A děkuju moc krát teda. Děkujeme. My děkujeme. Děkujeme pedagogům, děkujeme rodičům. Taková pomoc je v pořádku, je potřebná a je to skvělé, když se máte o koho opřít. Tak je to tady. První místo může být bohužel jenom jedno, ale je určitě zasloužené. Protože první místo se letošní porota rozhodla udělit a ocenit částkou 15 000 korun Matyáši Sahulovi ze Střední pedagogické školy hotelnictví a služeb v Litoměřicích. Tak, naše porota ocenila prvním místem esej Matyáše, především díky nevšednímu uchopení tématu ojedinělou ruskou perspektivu, kterou Matyáš zvolil, heroismus vyvážený fakty, spojení zajímavých úvah a perspektiv a také za jazyk s literárními ambicemi. Tak a teď už dáme slovo letošnímu vítězi. Jak jste svůj text psal? Tak teda popravdě jako se mi text stejně jako u předchozích účastníků psal poměrně těžko, jak teda kvůli tématu, tak i kvůli tomu, že je docela osobní. Nicméně to tady asi nebudu zmiňovat, ale musím se taky přiznat, že jsem se domníval, že ta kritika částečně panuje i u mě, nebo že de facto všechny ty narážky panovaly jakoby na mě nebo směřovali ke mně. A jsem tedy velmi rád, že nakonec tomu tak nebylo. A já mám velmi specifický styl psaní, se musím přiznat, takže jsem doopravdy rád, že jste si všimli mojí práce a doopravdy vám děkuji. Tak jo. To je asi vše. Děkuji. A protože si myslím, že by tu vítězná esej měla zaznít, abyste věděli, jakému typu textu se dostalo tedy to letošní první místo, tak Matyáš si může sednout, nemusí se bát, nebude muset předčítat, protože my jsme jeho esej nechali načíst herečkou Julií Gecovou a zkrácenou verzi té eseje vám teď pustíme, má to asi 10 minut, takže se zkuste zaposlouchat do letošní vítězné eseje, k dispozici potom bude celá v textové formě a i teda potom celá načtená. Takže prosím kolegy o esej. Matyáš Sahula, Ruská zima nemrazí jen kozáky. Máme se zajímat o Ukrajinu? Je angažování se v konfliktu v souladu se zájmy Evropského společenství či dokonce naší malé země? A předně jak s námi souvisí, pakliže snímáme její dění pouze z televizních obrazovek a našich tak blízkých a přece vzdálených displejů? V pomyslné mlze otázek se míhají slova ruského písničkáře Viktora Coje. Já ždu a dvěta, bolše naděžd nětu, skoro končícia léto. Čekám na odpověď, již není naděje, končí léto. Všechny tři po sobě jdoucí verše jeho skladby evokují bezradnost a připomínají nám smutnou realitu, která se dá aplikovat i na dnešní dění a nejen to. Čekáme činů a čekáme slov, která budou odpovědí, ale doposud bezvýsledně. Konec léta nenabídne patrně nic jiného než podzimní rasputicu, mráz a další pokračování těchto neslavných dějin. Zamrznutí tohoto konfliktu je však příhodnou příležitostí k zamyšlení nad jeho významem v širším historickém kontextu. Především pak máme jedinečnou šanci z odstupu vyhodnotit českou roli a pozici v této problematice.
Bylo by ode mě poměrně malicherné čerpat informace a upínat se na televizní obrazovky, novinové články a hashtagy od všemožných influencerů, při hledání odpovědi na pojítko naší pohodlné společnosti a války za našimi humny. Konec konců rybář také neloví v louži, neboť je naprosto prázdná. To je práce jiných. Já však půjdu odlišnou cestou, kterou spatřuji v učebnicích dějepisu. A i když mnozí nemusí kvitovat mé šťourání do dob dávno minulých, pamatujme, mezi historií a budoucností je jen jedna velmi křehká bariéra – přítomnost. Docela triviální fakt, že? Svět s tím nezbořím, pochopil jsem, nicméně stále se nedá hovořit o plném pochopení tohoto banálního faktu. A nekonečné dekády moderní historie mi dávají za pravdu, dokola, stále a pořád. Vypůjčím-li si slova váženého prezidenta Václava Havla z korespondence Medě Mládkové. Potvrzuje se tím jen kamisovská koncepce lidského osudu jako osudu Sisyfova, jenž stále znovu valí na kopec balvan, aby se vždy znovu zase skutálel zpět. Ano, je to stejný koncept, byť v jiném využití. Bylo by zjednodušující říct, že dějiny se opakují, ale vůbec to není tak daleko od pravdy. Přesněji, zdá se, že postsovětský prostor pokryl již před dlouhou dobou časový permafrost, s nímž zápolí několik století a žádný plamen zatím nevedl k roztání této zmrzlé země. Mýlil by se ten, kdo by tvrdil, že pojem ruské duše je pouhý přelud, či nic nereprezentující a naprosto abstraktní pojem. Nejedná se o výmysl choré a přesto geniální mysli nějakého Fjodora Michajloviče. Vlastně můžeme mluvit ve stínu současných událostí, ale nejen těch, o jakési skoro hmotné entitě. Bylo by patrně nečestné vztahovat jednotný soud na celý národ a ani to není mým cílem. Faktem zůstává, že každý národ má své kostlivce ve skříni. Historické paralely je možné vidět ve vývoji mnoha národů. Způsob, jakým však Rusko opakuje své dějiny, je přímo odstrašující. Ne, Rusko neopakuje své dějiny, ono v nich bohužel přežívá. Velkým problémem ruské společnosti není inherentně samotná její duše, ale primárně s ní souvisící revizionismus, jenž je i v dnešním světě postmoderního vnímání hnaný fundamentálním bojem za tak říkajíc černobílý svět, v němž proti bezpráví vystupuje pouze Rusko, jako hrdina z bájných bylin proti zlu a zkaženosti, reprezentované kým jiným než námi. Ba ještě více problematická je revizionistická tendence pro okolní státy. Nejen Ukrajinu, nejen Gruzii, nejen Čečnu a nejen Moldavsko, se kterými mělo a má Rusko konvenční konflikty, ale i pro státy bývalého východního bloku, tedy i včetně nás. Ráj nekonečných tajk, krásných baletů, muziky a nedocenitelných literárních počinů. I tak by se dala popsat země na východ od našich hranic. Místo, které dalo vzniknout Puškinovi, Rachmaninovovi, Čajkovskému, Bulgakovovi, ale i Borisu Godunovovi, Leninovi, Bériovi a konečně i Putinovi. Tato země, o níž hovoříme, je závislá a nemám na mysli její nepřekonatelnou oblibu vodky. Je závislá a opilá svou bývalou slávou a velikostí, nikoli alkoholem. Droga, kterou spotřebovává, je velmi návyková a silná. Tvrdý pšeniční nápoj je proti ní placebo. Hrozí tak její rychlé předávkování, které může stát uživatele ztrátu stability a dokonce jeho už tak na vlásku visící život. Díleři těchto drog jsou nám známi. Nejedná se o nikoho jiného než ruské populisty moderních dějin, jež známe pod mnohými nechvalně známými jmény. Tajemnější než její neslavní distributoři jsou bezpochyby její zdroje skryté ve stínu dějin. Tato ruská droga je zakořeněná už v dobách krutých variagů, carství, navazujícího impéria a samosebou sovětského teroru. Ruská droga je známá svojí halucinogenní schopností a neméně pak agresivním působením jejich zběsilých uživatelů. A ohrožení se nás týká. Nikdo není v bezpečí. Ruské dějinné modly, jež slouží za vzor dnešnímu osazenstvu moskevského Kremlu, jsou pestré. Dokonce tak, že prostý ruský člověk musí být zmaten. Má snad adorovat Petra Velikého,
cara Mikuláše II. Nebo Stalina, jehož bysty a sochy se v Rusku množí v 21. století jako houby po dešti? Může se patrně ptát, který z těchto pánů představuje vzor dnešního Ruska a musí vůbec činit rozhodnutí, které je učiněno za něj? Tamní politická a mediální garnitura má jasno. Nebere tento ideologický rozštěp jako problém. Naopak, tvoří ještě účinnější myšmaš pro účely propagandy jednotného Ruska. Výsledkem jsou například mozaiky v pravoslavných kostelech zobrazující obrazy ze sovětských dějin, Leninovo mauzoleum na Rudém náměstí ležící, co by kamenem dohodil od chrámu Vasila Blaženého, dokonce ani symbol ruské státnosti, jakým je hymna, se co do melodie nezměnila a je tak více jak 80 let reliktem komunistického režimu. Vede to k zamyšlení. Zapomněli Rusové, jak bolševici rabovali a demolovali pravoslavné chrámy? Zapomněli Rusové, jak komunističtí prominenti sedící v kožených křeslech posílali jejich otce a dědečky do gulagů, kde je nezřídka kdy utírali až k smrti? Zapomněli snad na své cary, kteří cpali své žaludky nejlepšími francouzskými jídly v jantarových komnatách svých sídel, zatímco chudina jedla v lepším případě chleba s pilinami? Jak naivní musím být, že se vůbec ptám. Nikdy nezapomněli, nikdy nelitovali. Ruský člověk má od nepaměti nepříjemný zlozvyk. Nikdy neuznat chybu a už v žádném případě porážku. A nás se to netýká? Jen si vzpomeňme naší mělké paměti navzdory, jak v našich ulicích řádily ruské tanky. Ani toto jeho své krvavé historie Rusové nesetřásly. Dokonce v ruských médiích probíhaly a stále aktivně trvají snahy o legitimizaci těchto akcí. Nemluvím přitom o nějakých banálních excesech ruské nacionalistické scény a la Žirinovský či Dugin. Bez pochyby i samotná existence těchto individuí na tamním politickém spektru je poněkud znepokojující, ale nikoli tak jako státní zpravodajské služby praktikující naprosto vzorovou propagandu, jak z ikonické sovětské pravdy. A pokud ve vás ještě hoří byť titěrný plamínek naděje, že velká ruská periodika mají určitou laťku nezávislosti a serióznosti, dovolím si vás zklamat. Doporučuji například počin největšího ruského portálu RIA Novosti z dubna předminulého roku, v němž se o pražském jaru pojednává jako o fašistickém převratu. Nežertuji. Také téměř prosazené uznání statusu veteránů pro členy okupačních jednotek z roku 1968 by nás nemělo nechat chladnými. Znamená to totiž mnohem víc, nežli by běžné oko mohlo na první pohled spatřit. Zdvižený prostředník obětem a pamětníkům těchto bolestivých událostí? Patrně ano, ale principiálně se jedná o alarm a vykřičník pro celou euroatlantickou civilizaci, který nemůže být vyjádřen více explicitně. Přitom bych mohl o něch křičících vykřičníků jmenovat ne zrovna po skrovnu. Nebudu jmenovat, ale jeden příklad za všechny může být poslankyně ruské státní dumy, zpívající o tom, jak Rusko ochrání Kurily před samuraji a dobude naspět Aljašku. Pojednáváme-li tedy o Ukrajině, spojujme ji s námi právě takto. Nejedná se o válku ukrajinského lidu a nesmí se přejímat tento narrativ. Jedná se o ruský pradějný relikt. Onen relikt, o němž pojednáváme, je fenomén ruské svaté války, přesněji snad ruské kontinuální války za dávné časem vyčpělé hodnoty, které však v dnešním světě 21. století ztrácí jakoukoliv relevanci. A jak víme, v globalizovaném postmoderním světě neexistuje důsledku bez příčiny. Rusové od začátku své speciální operace ostrakizují západní mocnosti a krom jiného na ně svalují vinu za dnešní dění. A mají pravdu, avšak v diametrálně odlišném smyslu slova. Disponovali jsme summa summarum více než dost indiciemi k tomu, jak vyhodnotit situaci a jak se zachovat hned z počátku minulého roku, aba dokonce hned v roce 2014, při onehdy začínající intervenci na Donbasu. Šlo o další příkladnou krizi evropského kontinentu, na níž jsme jakoby nedopatřením opět aplikovali neúspěšná měřítka a špatné vzorce Chamberlainovy politiky appeasementu, která v historii zatím nenalezla svého úspěchu a zdá se, že dnešek nebude výjimkou.
Opět jsme dali průchod svému zbabělému pokrytectví a nechali jsme Rusko vědomně překročit řadu červených linií, viz například Budapeštské memorandum. Přesto nevěřím tomu, že by lídři celého západního světa byli naivní či snad hloupí. Oč tedy kráčí? Co jsme tím získali? Usuzuji, že nic víc než mír pro naši dobu 2.0. Motivací k jejich politice byl prostý strach, nic jiného. Měli na vybranou mezi válkou a hanbou, zvolili hanbu, budou mít válku. Tato slova pronesl Winston Churchill před přesně 85 lety. Pronesl je v reakci na jednání v Mnichově. Poněkud povědomé není, avšak predikovat konvenční konflikt na území Severoatlantické aliance by bylo krajně neznalecké. Nemějte mě za geopolitického negramota. Rusko dobře ví, kam může zajít a kam ne. To Ukrajina prolévá svou krev za naše pohodlí. My jsme vystaveni jinému bojišti, kterým je hybridní válka v našem společenském prostoru. Obě tyto bojiště však ze strany agresora sledují stejný cíl a tím je absolutní destabilizace našich suverénních zemí, jejich demokracií a svobody, jíž jsme v rámci východního bloku nabyli teprve před 30 lety. Stejnou cestou šla i dnes ohněm zkoušená Ukrajina. Nebyla to pro ně lehká cesta, přesto se po jejich stopách národ kozáků vydal a my jsme se zavázali pomoci. Naše pomoc a reakce nebyly dostatečně rychlé. Rusko bylo už od začátku oranžové revoluce odhodlané vzít Ukrajinu zpátky do své sféry vlivu. Začalo to proruským opozičním blokem, vyústilo v separatistické tendence v Doněcku a Luhansku, potichou anexi Krymu a nakonec vygradovalo v přímo vedenou a otevřenou válku, které jsme svědky. Všimněte si, že jsem při této analýze došel i závěru analogie. Představil jsem tři body shrnující strukturu chaosu a destabilizace, jež jsou obdobné ostatním případům a jsou především opakujícím se vzorcem. Korelace mezi námi a Ukrajinou je tedy více než jasná. My jsme v prvním stádiu tohoto chaosu. Na druhou stranu Ukrajina se nachází ve třetím a stačilo k tomu prchavých 9 let. Jedna nedokončená krušná dekáda prohnala tuto zemi revolucí, pomíjivým mírem a válkou. Dovolte mi proto otázku. Kolik demonstrací za mír, přeloženo ústupky a apatii, bude vést ke kroku 2 a 3? Jako občané České republiky se nacházíme v bodě, kdy opět rozhodujeme o dalším směřování naší společnosti. Nejsme přitom sami. Celý západní svět a především státy bývalého východního bloku jsou na rozcestí, které bude osudné. Půjdeme cestami moderních bilaků, nebo budeme krýgly mezi nimi. Pozorujeme-li dění na naší politické scéně a činíme-li tak i v okolních státech, spatřujeme množství nebezpečných tendencí, které vychází zejména z populistických uskupení. O nichž dnes nechci mluvit, neboť asi všichni dobře známe své takzvané medvečuky. Nejenže těchto politických subjektů a jejich četných excesů Moskva využívá ve svůj prospěch, ale hlavně nás směřují neustále blíže naší chmurné minulosti. Člověk a občan hyne v tyranovi navždy a návrat k lidské důstojnosti, k pokání a obrodě se mu stává takřka nemožným. Nadto pak příklad, možnost takové své vole působí nakažlivě na celou společnost. Ta moc je svůdná. Společnost, která tomuto jevu přihlíží lhostejně, je již sama ve svých základech nakažená. Myslím, že krásná slova ruského velikána Fjodora Michajloviče Dostojevského z jeho zápisků z mrtvého domu krásně předesílají jádro mé následující teze. Nedovolme, abychom degradovali naše hodnoty, naše výdobytky demokracie a svobody, na nich stojí dnešní Západ. Nesveďme se pokušením řečí despotických rétorů na vysokých pódiích pod koněm svatého Václava. Nepodceňujme ono dění na východ od našich gaučů a televizí. Staneme-li se lhostejnými, legitimizujeme akce, které agresor činí a stáváme se tak i jejich spolupachateli. Na závěr mi dovolte menší agitaci. Jak napsal šachový génius a ruský disident Garry Kasparov ve své knize Zima přichází. Svobodný svět musí držet laťku vysoko, pokud chce, aby tak dělali i ostatní.
Pokud dnes probíhá ve východní Evropě, to jest nejen na Ukrajině, boj dvou myšlenkových konceptů, obdobný tomu ze studené války, dobře zvažme, na čí stranu se postavíme. Není v našem zájmu být lhostejnými k frontovým liniím, na nichž se dnes bojuje o náš způsob života. To jsou, doufám, hrozny našeho empiristického poznání, vykoupeného i českou krví. Jednu z těchto koncepcí už jsme na vlastní kůži plně okusili před 30 lety. A jedno je jisté. Další hazardování s mesiášskými režimy bychom nemuseli přežít. Další ruská ruleta nás může stát podstatně více než ta minulá. Ustupovat v tomto případě agresorovi je srovnatelný nerozum, jako házet medvědovi svůj uřezaný prst. Medvěd si nepochybně pochutná, možná bude na chvíli zaměstnán, brzy však zjistí, že ruka vypadá ještě lahodněji, ba že noha je ještě větší a má více masa. Zanedlouho bude mít zase hlad a pakliže se budeme chlácholit, že medvěd má tentokrát chuť na lesní borůvky, pak z nás nezbude nic víc než torzo. Pokud se tedy máme dívat na aktuální dění na východ od nás, dívejme se jak českou, tak globální optikou, ale zejména pak v kontextu naší zkušenosti a našich dějin. Ještě jednou gratulujeme Matyáši Sahulovi ze Střední školy pedagogické hotelnictví a služeb v Litoměřicích za letošní první místo. Od příštího týdne si budete moci všechny 4 oceněné eseje přečíst na našem webu, stahnout a tu Matyášovu si tam poslechnout i v plné verzi. Letošní ročník, alespoň ta jeho oficiální část, končí. Pokud nespěcháte, určitě si tady ještě s námi můžete dát skleničku džusu, popovídat si, na něco se ještě zeptat. Ze strany knihovny Václava Havla ještě jednou ohromné poděkování. Samozřejmě gratulujeme všem oceněným. Ti mi prosím neutečte, potřebuji od každého z vás několik podpisů. Takže prosím oceněné, aby tu zůstali. Ještě také jim dáváme možnost se znovu vyfotit, všechny dohromady tady vepředu, určitě toho využijte, přijďte se vyfotit. Uděláme si nějakou skupinovou fotografii všech oceněných i s porotou. Velké poděkování všem, kteří jste přijeli, kteří jste se zúčastnili. Vážíme si toho, že jste sem vážili tu cestu, i když si třeba nakonec neodvážíte žádné ocenění. Opravdu z toho nebuďte smutní, berte to jako velkou zkušenost a velký potlesk také prosím pro naši porotu, která opravdu se pročetla 71 texty letošního ročníku. Moc děkujeme. Poslední poděkování pedagogům, bez kterých by naše soutěž nemohla takto proběhnout. Víme, že stojíte za těmi pracemi, víme, že pomáháte, šíříte informace, hledáte studenty, kteří by mohli zkusit něco napsat. Děkujeme vám za to a moc se těšíme, že za rok tady zase se uvidíme u 17. ročníku a ti studenti, kteří ještě neopouští střední školu, určitě pište a posílejte dál klidně i po několikáté. Děkujeme, hezký večer.